Takže zdravím všichni a vítám vás u nového videa. A dneska to bude takový tutoriál nebo návod, jak já natáčím tutoriály a jak byste to taky mohli zkusit. Protože si pod jedno moje video napsala šlejkačka TV9, určitě se na ní mrkněte, má fakt dobrý videa a napsala mi, jestli bych udělala něco, jak prostě natáčím tutoriály tady tím stylem, že prostě ukazuju nějaký věci tady, prostě jak vyrábím třeba ohlávky nebo něco takového a jak na to prostě. Takže můžeme jít na to. Takže tutoriály teda natáčím na stole a jelikož je takové už poškrábaný a pomalovaný, tak na něm mám tuhle makinu, která je úplně taková obyčejná s takovýma proužkama kterou teda už nenosím nebo jen někdy, ale je taková hodně velká mi, takže ji mám spíš jen na toto čení. A potom tady na tom stole mám položenou tady tuhle cestu takovou krabičci, bedínku, takový box prostě z Frozen, to neřešte. A na tom boxe je vlastně takhle uh, z podlahy část, takový prkno prostě, můžete tam dát klidně nějakou dlouhou knížku, jestli vám to bude držet, ale to pak musíte zatížit, ale tohle prkno, ono je fakt hodně těžký, já ho pomalu ani neunesu jednou rukou. A takže se to vlastně zatíží samo a ten mobil vlastně to tolik nepřetíží. Takže takhle nějak to tady vypadá. Na stole je mykina, aby bylo hezký pozadí. Tady je takovejhle box, na tom je položený tady tohle prkno. No a na to už si jen položím telefon a potom doladím, aby to tam nebylo vidět samozřejmě. Takže asi nějak takhle. No a teďka už prostě natáčím tutoriály. Takže já doufám, že se vám tohle video líbilo, snad jsem někomu pomohla a zase někdy příště. Ahoj!